Ještě před začátkem tohoto videjka bych vám chtěl říct, že jsem si momentálně založil svůj vlastní Discordový server, na který bych byl moc rád, kdybyste se připojili. Odkaz máte momentálně teďko dole v popisu videjka, hned nahoře, a budu moc rád, když vás tam přijde co nejvíc, protože když tam budeme mít nějakou velkou solidní komunitu, tak dostaneme partneráka a budeme mít super Discordový server. Takže budu moc rád, když se připojíte, a zároveň ještě taková bonusová věc pro vás. Pokud máte koupený předplatný na mém Twitchi, tak zároveň i na Discordu můžete používat moje krásné emotikony. Takže asi tak, to bude všechno a užijte si videjko. Čo? Na toto teraz nemám čas, dobré. A oh, bože můj. Ne! Proč? Prej, že nemá na to čas hajzlat jeden. Čus, já jsem videjko z Lucky Bloku a dneska jsem tady společně se Simonem. A ready vykutat nějaké bloky. Simon, tam je schovaný, hej, parádě. Takže, jako, vypadá to docela vtipně, jako jak tady takhle byl v té, co to je, tady ta věcička. To je můj přirozený. Nechtěl toto. Nevadí, já si to budem za sebou, tak můžeme. Jasně, takže Simonovo přirozené prostředí. Nicméně, lidi, dneska tady máme Black Hole Lucky Bloky. Bude to docela zajímavý, protože, abych se přiznal, když jsem stahoval ty Lucky Bloky, tak se mi nejdřív stalo to, že tam byly textury úplně totálně rozdrbaný a všechny ty bloky byly jednoho, prostě jednotný, prostě stejná barva, jo, prostě já jsem říkal, co to sakra jako je. Ale pak se stáhnul, no, stáhnul jsem jednou barvu a jinou verzi a už to je fajnový a všechny věci, co by z toho měly padat, by měly být taky snad v pohodě. Třeba i takhle Simon, že bude padat, že jo? Dobrý pokus. Tak škoda, jak se to nepodařilo, já jsem doufal, že to bude mít větší knockback, ale nevadí. No, takže asi tak. Lidi, doufám, že se vám bude ty Lucky Bloky líbit. Jo, jsem moc radši skočil. Pokud je bude třeba 800 lajků, protože Lucky Bloky bude to vážně superový. A jo, my se jdeme do toho pořádně vrhnout. Vrhnout! Proč máš tak velký knockback, boha? Mám vycvičený ještě ruku. Jo, že máš vysvětšejší ruku, jasně. No dobré, tak jo, jdeme to, Simone. Podpočíš to, nebo... No, dobře, ty se začal. No, aniž mi ne... No, já si myslím, že... Dobrý Lucky Bloky, viď? Asi větší fail. Já si schválně radši jdu kouknu, jestli tam máme ty správný Lucky Bloky, jako... Je to divný. Tak jo lidi, máme to tady konečně hozený, doufejme, že už to bylo fungovat, už jsme to zkoušeli se Simonem. Byly to prostě jaká nejlý Lucky Bloky, bylo to nějak blbě prostě tady naházejí, takže konečně už to něco padá. Olalalalalala, Simon. Jej, jackpot. Black Hole Bow. Já mám botičky. Víš jak to funguje? Takhle to funguje a pak to spadneš. Aja, no tak proč? Mňa nedostaneš. Ne, oh, wow. Black Boots. Já si zoberem pár, keby náhodou. No tak si vem. Víš, náhodou nějaký Black Villager tu bude? Tak já si jaký vezmu. Nie. Ale... Damage nekonečno máš... na tom... Jako vážně máš damage nekonečno? Možno kladem. To vě. Já ti budu věřit. Okej, okay, počkej, co z toho padne. Ooo, tak si ty diamanty nech. Což jsme nějaký sebral, nějaký co? Jihaj. Nije. Boha. Já jsem tam mal normální Lucky Bloky, takže zkusím otvorit. Ukážeš druhý. Ne, to chce ryby. Chápu. O, jablíčka, nějaký Black Hole Apple. No, doufám, že z tohto padne. Víš co, já to vyřeším. Já mám štěstí, krásné, Simone. Auto. Teraz jsem to tam staval. Čo? Na toto teraz nemám čas, dobré. A oh, bože můj. Ne! Proč? Prej, že nemá na to čas hajzlat jeden. Na toto už ano. No, chápu. A oh, bože můj, tak jo. Co? Vypadá dobře. Počuvaj, ono se mi to nemestí ani... To má... Co? No nič, to má všetko. Aha. Tak, to já to ani zazvat nemusím. Vypadá jako to, jako kdybych prostě spáchal sebe vraždu nejradši. Pozor, já jakýkoliv Lucky Block s tímto vykopem, tak ho mám. Takže máš, jak se tomu říká, semen? Padl mi taky další právě.
jak jako další, máš ten samej, ještě jednou? Hej, dvakrát ten jistý mám. Aha, tak to asi dej tak až ultimátní, že když to dále jako... Asi to, já mám pocit, že toto bude o jednom hitě. Takže, dobře, tak se na tom zvědaví, co to jako dáme, co to sakra je. Jablíčka. Black hole materiál. Lopatnička. Sakra. Tu lopatu aj sekeru už dávno mám, keď to mám všetko na tebe testovať, stačí povedať. Ne, to je dobrý, ja si to testu. bože môj, no, Sebele? Jste jsi spadlo... XPčka. Toto. To je? Háš to? God Black Hole Block. A co je tady to černé? To je... Black Block. To je černý blok, hej, Sebele. OK, a já to využijem, toto povede. Tady na to kašlu. To využiju vždycky většinou takhle něčím a jdu rovnou nahoru. Hezky. Počkej, tamto, hen to nechceš jako víc povedať? To černý? No. Ne, proč? Tak já si to zoberem. Už to vím, já k čemu mi to bude, hej. No dobré. Dobré, jdem dál, schválně. Ďakujem. Další černota je tady, hej. Ďakujem za free itemy. Za free itemy, co? Nohavice, paráda. To se hodí krásně, to berem. Černý ty, černý legíny mám. Počkej, když vlastně z ty černý věci, co se možná dá potom craftit něco, viď? Přesně tak. No je, teď mě to došlo do hajzlu. Ale tak, ono nám to snad popadá, tak uvidíme. Já si jako taky myslím, že nám to snad popadá, třeba ještě i voenchantovaný a takhle, víš co. Ale nevím, nenechá ty to tady. Těchto slimeů to ničím bere radši. Tak, ale nenechá ti to tady, tak paráda. To ty jsi jak daleko už. Počkej, já jsem hodně hodně spawn point radšej. Jo, to bychom možná mohli. Tak, super, ok. Díky, že jsi se na to vzpomněl tady parádně. Spawn point. A počkej, když je hento G, co znamená toto? Proč B? Aha. Nevím, ale díky. Počkej, to je. Chápem. Tak toto potom, hej. Proč máš zase další Gčko? Proč to máš tolik, Simon? Prečo? Já to nechcem. Tak předtím si říkal, že to chceš, teď říkáš, že to nechceš, tak už se rozhodni, Simon. No, tak my... Ježiš, tuto stajba stává. Co tu dostávám teď já zase? Nevím, k čemu mi to... Ďakujem, pre zmenu. Počkej, čo je toto je, čo? Máš nějaký dobrý ten krumpáč, ne? No, to si jmenuje, toto vykopat. Pozri, už tady preč. OK. A to, tu máš to tvoje. Tam jsou ty tvoje, pohodě. Dáš, nice. Toto nechcem, jsem se rozhodl. A dobré. Počkej, mám meč dokonce. Okay. Tak meč mám a já taky. Mě by zajímalo, co je lepší, jestli tohoto... Ne, prečo teraz? Tak, díky Simone, co jsi mi to tady nechal? Lukáš, hoď mi to! Ahoj. Daj to sem! Já to nemám. Nemáš šípy, nemáš, daj mi to. Jsem otoč, já to nemám. Čemu je ta, věcička, co jsi to tady měl? Jak jsi to, no, dáva... jsi to nechtěl nechat? Co? Dává ti to zhruba všetky enchanty, no. Teda jako pouštní. Zkus mám nic mít. Možno to neprežijem, ale... Zkus to. Jo. Ne, to není moc dobrý jako, když to je ten ultimátní sword a já tě tím fláknu, prostě nic se ti nestane. Ako to povedať, mohl jsi si to zobrať? Já jsem to chtěl sebrat na sebe, mělo víc v inventáři a chtěl jsem tě potrojit spíš. Prečo? Máme lagy, nevím, co se sakra děje. Miriam Firebolt, počkej, to vybuchne. Jo. Dobře, tak v podstatě se nic nestalo, hej. Technicky za to? Ano, přesně tak. Další potičky, které už dávno mám, super. A další tohoto, tak jo, ale jdeme dolů. Vypadá to, že už nás asi jako nic extra jako nečeká, což je celkem škoda. To se dobré, jak budem prehrávat náhodou. Kdyby náhodou. No dobré. Skočíme dolů, já si myslím, že už jako nic extra nás tady jako nečeká nový, jo. Jako já se... Ale no co? Pozri, mě to je jedno, já ani do vody nemusím trafit. Aha, no, tak to běž do háje, jo. A dobře, já jsem se trefil, ale dej si asi spawnpoint, tady to bylo jednodušší. Asi prežijem, ale dám si. OK, spawnpoint a jdem.
Jo. Dobre, toto... sem ne, Ičko máme tady tentokrát. Jaké Ičko? Oh. Okay. I, teda I. Přesně tak. Ačkej, máme... já to vykopem, pohodě. Je, yeah, díky. Nemáš zač. Sem ne, ty jsi něco říkal? Já jenom nechci říkat, že mám úplně jedno to samý. Nie. Ano. Já že vyhrám. Jde zase tohleto jaj, si říká, co se kraje, hej. Mám pocit, že dneska jsme bez konečného fightu. No jako vypadá to tak zatím, že jako, sorry, tohleto se mi jako vlastně líbí, když ani jeden neumře z nás. Ne, já napadám. Sakra. Tak to máš rád, když lidé umírají, ano? Hlavně já si musím dát kill, protože bylo by mi to, jo, a jsou lagy lidi. No, fireworky. Aha, ok, tak znova kill, ok, paráda. Kill a kill. Oh! Keď mám dve tie hlavy, počíta sa to akože dvojnásobná sila, alebo? Ja si myslím, že ne, hele. Škoda. Veď? Ty si chtěl. Ne, za? Trošku som tu tým prebehol. What? Počkej, no, ja som... Bariéra. Ja som už tak... Ja som nejak už na konci v podstate. No tak, ja... A zase padám, bože, zase o meno kill, musím si dať nejak proste to, inak neumřu, hej? Že teď jako můžu toho přeskakovat jak na nějaký olympiádě. No, tak já si zatím hodím nějaké armory. No já jdem sem zatím. Jak hodím? Tak, okej. Okay. Už to vidím, jak Sevo si tam bude givovat. A ne. A pak. Víš. Hop. O. Ukáž, tak hele. Mám všechno, jsem ve finále, paráda. A schválně, že jsem fakt dost zvědavý, jaká kdo umře, hej. Ale dobrý, počkej, taky, jdeme si teda něco taky vycraftit, jo? Ale oni jsou všetky také jisté, čiže to je... Nevím, Bčko, nechám si Bčko na tom tok. Na chestplate. Hele, já si... A černou si nemůžu udělat, to je docela zajímavý. I když, počkej, to si můžu dát Black Hole materiál. Jasně. Tu máš toto, keď chceš. To vyhodím, počkej. No jako, jako tento fight je už mám... No povedzme si, že mám toľko HPčok, že to je cez polovičku mojej obrazovky. Jo. Takže... No počkej, mi se jakéčko zvětšili HPčka, tak to jsem zvědavý, co se stane, když si udělám ještě do havice. Jo, on se mi vytvoří lepší. Nejen takovýhle, ale já si udělám ultimátní. Ježiši Kriste. Proč to musí být zase tak moc OP, to mi to jako lidi vysvětlete. Takže tohle tenak... si dám pryč. Pozri se potom sem. Wow. Vidíš Gčko, že? Já vidím Bčko. No. A chceš vidět Gčko? No. Jež. bože můj. Já jsem celý černý teda. A se bude celý teda v bodrem a uvidíme, kdo teda z nás teda umře, jako jsem se to hodně zvědavý, jako jestli někdo z nás teda vůbec umře, protože to je moje strana. Tohle to fakt jako není moc dobrý. Já reprezentuji Great Britain. Jo, jasně. Creeperovskou Great Britain. Presně tak. Bože můj, hej, jdem se toho vrnou lidi, napište do komentářů, kdo si myslíte, že umře, já si myslím, že neumře ani jeden. A no, nevím, jako. To vlastně podobně. nevím jako, jak to uděláme. Vůbec totál, ale jsem na to zvědavej. Tak dá to, jdem se o to vrnou 3, 2, 1, pojď se vole, já se počkám. Jo, Simon! Oh, ty nemáš armor! Ty jaký ne? A to asi to je ale celkom jedna. Ono to jako to nevadí, no. Ani mě ne, no. Jako, nechci říkat, jako, jo, my se vznášíme, oh. Jasně. Jo. Aha. No tak čau. Aha, jasně no. Aha, no tak jo no, tak dobře. Zmizni. Já nechci říkat, Simon, pojď tam do té arény, uděláme to jednoduše, jo. Vyhodíme ty hlavy. No dobré. Vyhodím. Ale tak počkej, tak ale urobíme si aspoň armory? Jo, já tady mám na sobě, jo, ne na sobě. Já druhý nemám, tak počkej, já to rychle vyrobím iba. Já jakoby taky ne, ale můžu se tady něco na sebe. Já si jaký vytvořím tady ještě něco. Tohle je lidi teda pěkně na prd, jakože když prostě se nemůžete jako ani hitnout, nic jo. Počkej, udělám se armor hezky, díky. Šup a helmu mám tady. Já si to rychle hej, aby se neřeklo a čau. Šup. A tu máš lopatu, ty lopato a... Lopatu, tak dobrý, já mám všechno teda, jsem zase ready. Tak to povedaj, mám ještě viac HPček jak predtým. Ježiši.
No ale... vážem bez srandy. Uvidíme, jo? Schválně, pojď na to. 3, 2, 1, jdeme to. Já tě nevidím ani. Já tě cestí HPčka nevidím. Aha. Ne. Ne. To si děláš legraci. Já jdeme sa. Kolik ti zbylo? Nevím, zemřel jsem už. Kolik ti zbylo reálně? Nic? No, já, víš čo, ono je to takto. Já ti dám ten armor, hej? Neubíráš mi nic, ale... Počkej, já ti hodím... Počkej, já ti hodím... Ne, nehituj. Je to znamená nehitovat? Pozri, zaber celý ten armor a pozri se, kolko ti to dá HPčok. Okej. Okay. Takhle... Aha! What? A tebe ještě chýba... Chýba ti helma? No, ani helmu ještě nemám. No, teď mám helmu a ještě nohavice. To si já fakt legraci, ne? No tak skoro si ma za... Ježiši Maria. To je toto bolo tak dobré. Paráda, dobré. Ne. Jeha, to ani neviem, či už počítam za výhru s takýmto amatérom. Bože můj, lidi, já myslím, že to bude krásně pro tohoto videjko všechno, abyste dal F1, abyste mě viděli, hej. Doufám, že za videjko jim opomíte like. Tyhle ty lucky blocky nebyly vůbec špatný. Zase nějaká ta novinka, že jo? Takže jsem rád, že se něco nového vyšlo. No a my se uvidíme se někdy příště v nějaký další lucky blocku. Hej, se Cyborgem, Cyborg se tamečku uzavírá do černé hmoty. To vyzerá epicky. Asi tak. Takže se tak, mějte se zatím. Čus. Čau.